Tak dneska se podíváme na Risk Management, je to první díl celkového kurzu, který si projdeme, jak začít tradit. A čím začneme teda, tak je RR, co znamená RR je vaše trady jsou, jo? To znamená, kolik riskujete. Když je trade 1R a chceš a riskuješ $100, tak 1R se podá na $100, jo? Takže když ti to hitne stop loss, což je tady na tomhle setupu, tak projebeš $100. Když to hitne take profit, tak vyděláš $100. Teď se podíváme na 2R setup, což je úplně to stejný, jo? Jenom prostě pracuješ s tím faktoriálem R. Takže když to hitne stop loss, tak zase, jo, projebeš $100. Ale když hitne take profit, tak seš v plusu $200, protože ten tvůj trade byl 2R, což znamená, že tím vyděláš dvojnásobek toho, co riskuješ. Tady máme ještě jeden příklad, že 2R může být i úplně stejný entry, jenom s nižším stop lossem, jo? Což vidíme tady ten rozdíl, ale u obou tradeů riskujeme stejně a získáme stejně. Můžeme si to ukázat na příkladu, třeba si podíváme na Bitcoin, když se podíváme na Bitcoin trade, dáme si nějaký příklad, dáme si, že teďka chci longovat, jo? Tak dám, že si longnu 0,1 Bitcoinu a dám si, že chci, že riskuju $100, jo? Což je můj 1R. Takže dám třeba 3500 a zjistím, že můj loss je $17, což nechci, chci, abych riskoval $100. Takže budu riskovat 0,58 a riskuju tím těch necelých $100, jo. Zároveň chci vidět, že ten setup bude 2R, jo, takže si dám TP třeba na 40, aby to bylo přesně, tak se podíváme na to, jo. Takže můj setup bude, že entry je na 39 můj stop loss na 39 500 a take profit na 4020 a bude to pro mě 2R setup. Proč 2R? Protože riskuju $100 a získám $200. Kdybych chtěl, aby to bylo 1R setup, jakože chci vydělat 100 a riskuju 100, tak by ten setup vypadal nějak takhle, jo. Že riskuju, tak vidíš, tvůj take profit by byl na 39 840 a stop loss na 30 500 a měl by si 1R setup, což by pro tebe znamenalo prostě, že riskuješ jedno a projebeš 1R. Takže ve zkratce to znamená, že se musíš naučit prostě pracovat s tím 1R. Takže si řekneme tohle, jo, máš $1,000 účet, jo, a chceš riskovat 1%. Nechceš, měl by si riskovat 1%, což je důležitý. Musíš si zvolit, kolik budeš riskovat, protože na každém tradu nemůžeš riskovat random as procenta, jo. Musíš si zvolit, kolik budeš riskovat. Nemůžeš si říct, že tady na Bitcoin longu budeš třeba riskovat $10 a na dalším Ethereum shortu třeba $300. Je to úplná pičovina, to je nonsense, jo. Musíš si nastavit, kolik procent budeš riskovat. Což doporučuji na $1,000 a víc. Když máš účet, tak riskuj 1 až 3 a když máš kolem $500 a níž, tak tak ti to dovolím riskovat až 5%, jo, protože dobře vím, jaký to je, když máš $100 účet a nechceš prostě riskovat $1, jo, to je prostě hovno. Takže tak jo, $1,000 a plus riskuješ 1 až 3%, když máš nižší, tak 3 až 5% můžeš riskovat, jo. Takže jo, dám si, že riskuju 1%, jo. Což pro mě v téhle situaci je $10, jo. Počítám to dobře? Jo, počítám to dobře. Takže když tenhle trade hitne stop loss, tak projebeš -10. Když to hitne profit, seš v plus 10. Když ten setup je 2R, tak seš v plusu $20. Tohle je stejný setup, ale taky je 2R, když se podíváš, takže plus $20. K čemu mi to je, abych riskoval furt stejně a můj reward byl vyšší než 1R? No je to jednoduchý, protože když máš win rate menší, třeba pod 50% a tvoje setupy jsou víc jak 2R, tak jsi i tak v profitu, jo? Vždycky budeš v profitu, protože
Na long term, když budeš vydělat, budeš mít furt stejný win rate, no stejný, dejme tomu, že budeš mít win rate 40 až 60%, může být klidně jenom ty 40, když 60 nepotřebuješ, budeš mít win rate 40%, riskuješ 2%, dejme tomu, a zároveň budeš mít 2 R setupy a víc, tak budeš profitabilní, jo. Tady, když budeš mít 1 R setupy, že riskuješ 10 nebo vyděláš 10 a budeš mít win rate méně jak 50%, tak budeš overall, nebudeš profitabilní, projebeš peníze, jo. To by byl asi začátek tomu risk managementu, vždycky si musíš prostě zvolit to R, to je ten faktoriál, o kterém furt mluvím. Riskuju 1R, což píšu na Discordu. Můžeme si dát příklad, když se podíváme, co znamená risk 1R. Jo? Podíváme se tady na Bitcoin long, kde jsem psal, že riskuju 0,5R, což znamená, že když jsem tady na tom stop lossu riskuju normálně $100 a napsal jsem 0,5, tak to spolovičním ten risk, jo? Takže tady jsem riskoval $50. That's easy, prostě zvolíš si, co je ten tvůj faktoriál, potom to zvedáš. Jdeme tomu, že tvůj portfolio, jdeme tomu na $2000, tak to prostě zvětšíš. Neriskuješ $10 a riskuješ $20 a takhle navyšuješ a prostě akumuluješ, jo? Trvá to prostě delší dobu, ale musíš to prostě naučit pracovat s tím riskem. Když prostě budeš furt dělat taky pičoviny, že budeš prostě riskovat na jeden trade, jo, tady si zariskuju minus 10, a tady si zariskuju minus 50, tady si zariskuju minus 70, jo, což je úplná pičovina, prostě si musíš zvol to, co budeš riskovat. Nemůžeš prostě, co vidím několikrát jsem viděl, že lidi dělají prostě, hele, můj trade plus 10, ty pičo, tak další trade plus 10, hele, ty vole, to nevychází trady. Tak najednou budu riskovat víc, vole, tak budu riskovat najednou 40, tak jsou plus 40, ty to furt funguje, tak plus 80, jo, ty vole, a jdu, ty vole, 50% portfolia. A co stane? Jde to dolů, ty pič a projebal a takhle si smutnej, vole, jak pes, jo? Takže prostě je to kokotina, jo? Zvol si, kolik chceš riskovat a prostě se toho drž. Nedělej žádný voloviny a neriskuj víc, než si můžeš prostě dovolit. Vždycky se můžeš podívat na tenhle setup, co ti ukazuju, že tady si prostě naklikáš a podle toho, co chceš za stop loss, tak si změníš kvantitu, jo. Prostě to se hodně lidí ptá, tak mám mít cross nebo isolated, když nastavuješ prostě stop lossy, tak hoď na cross. Když umíš tradit. No i když umíš tradit, tak prostě nastav si cross, jo, protože moje trady jdou někdy pod minus 100%, můžou jít a můžou bez ní reverznout, což prostě, kdybys byl na isolated, tak ti to prostě klouzne. Jo? Tam, protože isolated jdeš jen do minusu 100%. S crossem jdeš do plusu, do minusu XY, dokud máš prostě peníze. Tvůj poslední, jde to dokud máš peníze na účtu, tak. Zároveň se lidi hodně ptají na leverage, což je prostě irrelevantní. Je jedno, jestli moje size 0,58 na 10x, nebo jestli je na 100x. Když se podíváš, jo, look, prostě furt to je stejný, nic se tím neměnilo. Furt prostě, jakýkoliv dám x, furt je můj stop loss a take profit stejné, jo, takže tak. Prostě, co si máš pamatovat z tohoto dílu, prvního dílu risk managementu, že prostě zvol si 1R, což by mělo být 1 až 3% tvýho portfolia a that's it, jo. Trade ber 1R+, což prostě jako stane se, že někdy closeneš na 0,7 na 1R, ale to neznamená, že to jako nemůžeš closeovat, že můžeš to dělat až výš. Ale snažit se brát takový trady, kde prostě riskuješ míň, než získáš, jo, protože můžeš si dovolit pak mít nižší win rate. Jo, a to by byly asi hlavní klíčové body risk managementu. Tady není to žádná černá magie, co prostě je těžké se naučit, co prostě musíš dodržet, tak je ten tvůj risk, který si zvolíš. Prostě zvolíš si $10, riskuj $10, dokud si nejseš up dvojnásobek nebo 50% a můžeš si to dovolit navýšit. Ale navýšit to můžeš o to, co jsi vydělal. Takže když jsi vydělal o 100%, seš up na tom accountu, tak může o 100% zvednout tvůj risk. Takže nedělej pičoviny, neriskuj víc, než si můžeš dovolit a stykni ke svému plánu. Když to nedržíš, tak prostě na long term tě to čoukne a pojebe a budeš pak smutný jak pes a budeš zase dobíjet Bybit. Což mi připomíná, že v popisku tohoto videa máte link na můj Bybit,
kde se můžete připojit a tradit zároveň s náma na Discordu. A i v popisku máte Discord, kde posílám signály a můžete tradit s námi. Jo, a that's it. Prostě dodržujte tvůj plán, co si nastavíš a jo, není to nic těžkého. A udělej se u dalšího videa, což bude druhý díl a to se podíváme na celkově grafy, jak funguje long, short a tedy. Tohle prostě jsem začal, že risk management to nejdůležitější, co potřebuješ umět. Nebudeš umět risk management a budeš umět zbytek, tak to stejně pojebeš. Tohle je prostě základ, na který musíš stavět. Jo? Takže uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.